Jak to bylo? Takhle to cvičí, přátelé, kytaristi bez kapely. Na sucháči, jak se říká. Tady jsou vazby, no. Tak vyzkoušíme ještě tak třeba na každém koncertě, komu to vazbí líp. Tak budem vazbit oba. Ty bys si tam dal na závěr tu vyhrávku. A nebo to zahrát jako v takovém tom intervalu, že by to metalovým takovým. Tady to myslím, že by bylo překvapení. Nesmíme to vyvolit na zkoušce. No, ale máme to, přátelé. Máme to. Se. 9 písní, říkám taky své poznámky. Umíme noty, jo, hodně. Hodně not tam máme. Přátelé, je vám jasný, že to budu hrát po 20 letech. Před 20 lety jsem to Vládíka učil. To není 20 let. Při 2002, 3, ale břeh, je to 17. No, to zní líp. Tak teď už to máme zmáky a teď už na ostro na zkoušce. Vyrážíme na zkoušku dneska, první. Tak ještě nám nabereme Mardošu a pak hurá do zkušebny. A vy jste to říkali teda do toho mikrofonu na ten Václavák, jo? Že chybím. My jsme měli třeba i strach, že se ti něco stalo. Já vám říkám, on spí. On normálně spí. On snad celý život prospí. Tyjo, to by bylo dobrý spát. Celý život najmout zase. Že Vláďa za trest teďka luxuje, jo? Kdo za to může? Já jsem na nic nečekal. Ne, nekecej. Juro, umíš ty nový písničky? Mám o nich poněcí. Až jo, jo. My jsme s Láďou taky teďka jako nasejtili trošku jenom. Tak jo, ty jako ne, máš výhodu, že vlastně taháš z těch hlubin, těch závitů. To jo. A ty písničky jako spolu vytvářas, tak to je jiné. No, uvidíme, co se... To máš ale pěkný tenhle ty nožičky, viď? No. Tady se něco děje. Láďa, to je famózní cukrář. Ještě v noci jsi to pek, to už asi nejsem, ale tady to hlavně je prefabrikát. Mardot, jdeš do toho nebo ne? Ještě si, jo, ty už. No a já si tohle nechám na doma už asi, protože... To ne, to bys, to by nebyl. To je moc, to nezvládnu všechno. Vládíku, všechno hraje. Všechno hraje. Je to dost na hlas? Není to dost na hlas. Já myslím, že když začne Milan, tak to půjde nahoru všechno. Máme tady i Tomáše dneska, jo? Jo, takže to je double, není to jenom na tobě, dobře. Ne, já. To si teď dám další 4. Dvě kytary. Jo, dobře, je to v pořádku. Je to v pořádku. Jura má dator. Taky dvě klávesy, Marda má dvě bedny, všechno sedí. Točíme. Tak něco řekni. Ča, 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 ča. Teď jsem Vládíka zvykl, že tu písničku, co hraje 15 let, hraje špatně. A to... Jo, že nemám někde ty starý poznámky, bysme to totiž rozlouskli. Mě by Milan zajímalo, kde já na tom pódiu budu vlastně stát. No, to já ti ukážu, já mám pak takovou kresbičku. Budete tam mít docela dost místa, no, si myslím. No prostě toto všechno připravíme, pak půjdem na oběd. Přesně. Tak dneska jsem se vybral do mého oblíbeného krámu Alexim, tady v Dejvicích na Hradčanský, kde si teďka jdu nechat řídit kytaru na trošku tvrdší dohmat. A kluci to umějí skvěle. Přátelé, to je můj
moje kytara a to je Petr a on se o ní postará. No, to je nádherný. Koukám, že tokáš. Tokám. Japonci totiž tokají celkem dobře. Nebo aspoň tokali v 80. letech celkem dobře. Páčku ti dám, no. Víš, jak se tomu říkalo za bolševika? Jak? Chvějka. Chvějka. Takhle ti dám struny, kytaru a bude to jak z lůzku. A jenom 10.48? Musím postupně, víš co, to je jako odvyk, když se člověk převyká z piva na slivovici. Co velký skok. Tak mezi stupeň, tak já nevím, tohle je taková borovička. Tady vidím, že se rodí nová Lee kytara, viď? V jazzovém pojetí. Přátelé, Lee Hooker kytary můžu jenom doporučit. Už se těším, až mi Péťa vyrobí tu mojí, viď? Tak si to tady teďka už projíždím doma ty písničky na nedělní zkoušku. Už mám skoro naprogramovaný všechny presety. No tak si tady teďka zkusím zahrát tanečnici. Původně jsem v tanečnici hrál solo na slide, ale nebudu to riskovat. Už jsem dlouho na slide nehrál a mohlo by to taky dopadnout dost katastrofálně, takže mám tady na stratu páku, tak to budu trošku simulovat. Marta, že to bude hrát, viď? No to doufám. To bude úplně čistý, průzračný zvuk. To doufám, teď tady se dožije, to je nějaký povolený, tahle ta matička. Hlavně na ní nešlapej. Chlapci teďka odešli na oběd, tak jsem si říkal, že ty chviličky využiju a ukážu vám, na co budu teďka tady ty koncerty hrát. Tak pojďte. Tak začneme mým aparátem. Já používám už hodně dlouho tady ten modulární systém, což jsou lampové preampy v šasí Randallu. Ty to dělá Synergy a ty moduly, ty preampy, tak ty jsou samozřejmě od Tondy Salvy a vlastně mi reprezentují 4 aparáty. Jo. Mám to v podstatě od takového čistého až po hodně zkreslené. Jo. A tady mám koncák, VHT, kvalitní, těžký, lampový koncák. Pak je tady můj box, což je v podstatě starý Badcat, můj kombo, ale já jsem vnitřek vyndal a nechal jsem si to dát do separátního šasí. A teďka vlastně používám jenom ten box. Mám tam jiný reprák, Creamback Oscillation 75. No a kytárky. Kytárky si beru 2. Beru si tady toho mýho strata japonského, což je Tokai z 80. Moc dobrý strat. Hodně jsem ho celýho převrtal. Ale kytara je to skvělá. Tak na tu budu hrát vlastně první půlku setu, což je tady ta část, no a potom na tu druhou, což mám tady ten zelený závěr, na to si vemu vlastně svoje starý tele, který právě, na který jsem hrál s tatáčema v tom v roce 2000 až 2003. To tele už taky prošlo hodně úpravama, ale jinak hraje skvěle a už jsem ho dlouho na ní nehrál a tady si řekl o svoje místo, takže se těším, že si na něj zase po dlouhý době zahraju. No a teďka pedalboard. Tady to je můj jako hlavní pedalboard, který používám. Tohle je takový jako mozek, jo? To je Musicom Lab. Mám tady pěkně presety na každou písničku. Snová, tanečnice, dobová, psychóza, náměsíčná. A používám to tak jako
jednoduše, jo. Mám prostě vždycky sloka, bridge, refrén a občas nějaký jako speciální part, druhý speciální part, třetí speciální part nebo solo. No a pak tady mám nějaký krabičky, no, tak já nevím. Mám tady kvákadlo oblíbený moje od Ibanezu VH10. Používám tady od Keelyho kompresor, pak tady mám od Salvy Octaver, Vivider, pak tady mám vlastně tři overdrivey, mám tady to KHDK, number one, pak tady mám se skrešlovačů ten Vampler, což je vlastně jakoby klon, jo. Pak tady mám Audio Event, což je vlastně český klon Dead by Audio, tohle je vlastně Fuzz, Phaser. Pak tady mám tady to jsem si koupil jenom kvůli tomu obrázku, to vám je snad jasný. A tohle je analogový tremolo, který má presety a dá se ovládat MIDI. Mardoše mi už ukop knop, tak jsem radši sundal oba, než o ně někde přijdu. Chorus. Výrazně modifikovaný od Tondy Salvy. No a pak tady mám vlastně sekci, kterou používám ve smyčce. Delay, Strymon, prostě jistota. No. K tomu mám tady expression pedál. No a pak tady mám OTC reverb, pak tady mám hladičku. No a pro tyhle koncerty statáče jsem si musel ještě udělat takovýhle extra malej pedalbordík, jenom kvůli tomuhle pedálu. To je Vami jednička. Já jsem to používal hodně statáčema a v tom setu budeme mít jednu písničku, kde ho používám a je to tak jako výrazný riff, že jsem chtěl, aby tam bylo. Ale ono žere hodně signál. Já to nemám udělaný na true bypass, takže tady mám od Vidary looper, takže mám ten Vami pedál mám ve smyčce a jenom si ho přimíchám do signálu, když to budu používat. No a když už jsem tady vlastně měl ten pedalboard, tak jsem si řekl, že udělám takový malej backupovej plán, kdyby se něco podělalo. Takže já tady mám jeden overdrive a pak tady mám Echopex delay, takže to je tady můj malej sekundární pedalbordíček. Tak zdravím ze Sona a nástrojovka už je skoro postavená. Socha támhle, Milan, středobod dnešní scény. No a za chviličku zvukovka a... Však je to láska zlá, když jednej chodil dva. Je to kluk z Moravy. Tohle jsem teďka vyfasoval. To je švadlo. Stará se o nám s Láďou o kytary a když si to tak to třeba i pomůže vyřešit. Budu se snažit. A Doša je vždycky technicky, vždycky byl napřed. To tohle to najdete jenom. Člověk je někdy tak pozadu, až je nakonec napřed, protože teď už to začíná být zajímavý. Právě. To bude stát prachy, ale... Čím to tě natáčíš, jak piju, jo? Já jsem si dal taky paňáčka. To není. To je čaj. Jablečný džus. Dobrý jabka. 100% jablka. Přátelé, minuta do vystoupení. Nervozita stoupá. Maťo Myšík. Ten s
námi v roce 2002 nahrál album Biorytmy a kvůli tomu jsme tady dneska a ještě kvůli jiným věcem a to se všechno dozvíte a tohle je Tanečnice. Mám za sebou první set, teďka kluci dají svůj blok a za chviličku jdu dohrát finále. A... Máme v Brně ráno po koncertě, za mnou je celá parta v Brně hostů Longita a je čas odebrat domů a odpočinout si a přichystat se pomou na další koncert. Jsem zjistil, že na mém preampu mi nějak odchází nějaká elektronka. Tak jsem musel objednat nový, protože si nemůžeme předsedovat, aby na koncertě mi to přestalo fungovat. Jo, to je moje noční můra. Vytahuji jsme Randall RM4, tady tu mršku. Máme tady novou JJ. Nová, ze Slovenska. Pořídil jsem si teďka v Americe tady ten spray, což je prej nejlepší spray na kontakty elektrický různý. A tady právě svoje preampy teďka jdu pročistit ty spoje, že ten senzační systém od Tondy Salvy, to jsou takovýhle preampy vyndavací a oni tady mají takový pacičky a já je teďka promažu, prostříkám i tam, aby ten kontakt byl 100% a zvuk v divadle Archa byl 100%. A je nastříkám. Vy máte nacvičenou novou písničku, viď? A umíš jí. Mardoša se taky učí novou písničku. To chtějí slyšet všichni znova. Dotaz. Ano? Mě by zajímalo, jak to vypadá, když ty to pořád hraješ a vždycky to tancuješ. A co se stane, když třeba ve studiu, když tě Dušan posadí na židli a nemůžeš se hejbat? Má to jaký efekt na tvůj výkon? Nevím, možná je to horší, ale jako já si tak ťukám různě. Je to jinak. My natáčíme basu v tělocvičně. Jo, má tam normálně ripstol, švédskou bednu, kozu. A pak to natočíme a pak jedeme normálně do studia. Bez mardy už. To bylo úplně obrácení, že jo? Já mám pocit, že ten koncert jsem se vlastně docela hýbal. A pak přijde někdo a ty tam tak vždycky stojíš. Říkám, já stojím? Dneska jsem tam celou úplně jak nejvíc ve svém životě. Protože stojíš vedle Mardoši. No přesně. To jo, a to je jako, ty si vystíš desku na tu pomalou rychlost.
naše takový děťátko teďko a my jsme ho tady pokřtili takovou pupeční šňůrou světelnou. Dneska je pokřtěna světlem pupeční šňůrou. Po pražském koncertě v poslední písničce mi přestal fungovat aparát, tak jsem to musel rychle píchnout kabelem přímo do aparátu, tak to naštěstí fungovalo. A hned v další asi sloce v refrénu jsem si vyskočil a urval jsem z kytary celý ten popruchy se šroubem a s tou dřevěnou vložkou. Tak jsem to tam nějak napích a ono to celkem jako drželo do konce koncertu. Ale dohráli jsme to a bylo to parádní a mám z toho velkou radost. Takže pražský koncert se povět a odpočineme a pak bude poslední štace v Olomouci. Tak dneska jsem se vydal zase za mým druhým oblíbeným kytarářem a to je Jarda Janecký. Se tady pohybuju ve smíchovském ghettu, kde jsem celkem dlouho bydlel. Tak jako zubaře, vrtáme do kytary, starý zub už je pryč, teď je po něm díra a ten má i sekundák, že jo? No, to už jo, to je nejlepší nález. A vždycky koupím sekundák a on vyschne, že jo, prostě, no, protože to nepoužívám. No právě, no. Radši vkupovat takovýhle těch hlavičkách a vyndat z té pefety to lepidlo a schovat do ledničky. Kapku jaru a máš to dost. To procentně jistý, že ten šroub tam opravdu jako je natěsno. Můžeš dělat menší díru tím pádem, že jo? A když tam dáš ten jar, tak se ti tam perfektně vytěsní. Tak a teď přichází výměna super switche za pouze obyčejný třípolohový. Tady super switch byl zajímavý, ale v mezipolohách bylo ticho. Během koncertu jsem občas myslel, že mi nehraje aparát nebo něco. Na kterém místě nic. Jako a že jsi do toho strčil, tě nenapadne trošku, prostě. Stačilo tě trošku trcnout. No jasně, no, ale to ti v tom najít, víš, jako jedeš koncert. Najít tu polohu prostě. To s touhle kytarou jsem tady u tebe byl tolikrát. Takže přátelé, kytárka je hotová. Všechno jsme vyladili a já jdu od Jardy se domů na Letno. Tak dneska Olomouc, přátelé. Tak to vypadá nepostavená nástrojovka. No tak mě teďka čeká postavit si svoje nástroje, jelikož všichni statáči mají svoje techniky, ale já ne, protože byste mě nevěděli, jak to postavit. Ale to mi nevadí, protože jsem dělal leta technika kytarovýho, tak ho dělám i sobě. Tady mám takovou moji specialitku, to je tady ta bedna, má takovou díru, protože to bylo původně kombo a já na to mám takovou speciální vycpávku, jo. Jsou to myši z IKEA, který se mnou jdou už mnoho let. Dokonce tady mám jednoho jednorožce, kterýho jsem našel, že tohle je moje myší armáda. Podívej se na to, takovýhle
Takhle vypadá květina. Takhle vypadá květina ve stavu rozloženém a je dobře, že máme jenom tři ty koncerty, protože bych se z toho zvencnul asi stavě to 30krát za sebou. To je to jako strašně těžký, že tohle to člověk nezvedne, jeden člověk tohle. A když potom si představíš, že tahle ta váha je vlastně v tom jednom kmeni, protože tam nemůže být jiný. A vlastně teď se to začne třeba naklánět na jednu stranu celý, tak musíš dát na druhou, jakože vlastně je to taková hra na vahadýlka, víš, jakože vlastně vyvažuješ tu centralitu té sochy, děláš tím, že neustále stavím. Ale už mám takový systémek, už přesně vím, jako jak postupovat. První, když jsem to dělal, tak jsem to dělal 2,5 hodiny, pak už zkracuju čas, jo. A myslím si, že za hodinu a půl by to mohlo být. Ta cesta mě ještě čeká, než usnu na věky. Ve hvězdách mám to napsáno, pokrývka z květů zdá se být měkká. Jsem to já, mám na růžích ustláno. Tohle je zajímavost, to si natočil. To jsem ještě nikdy neměl, to je dneska premiéra. Dvakrát zlomená věta. A tohle není mrkev, to jsou ony květinky, které potom budou finálně... Jak to bylo na tom obalu? Uvidíme, objedeme celý svět a možná už se nevrátíme. Uvidíš, co všechno my dva spolu ještě uvidíme. Marta dneska nebude dělat svoje velký skoky, protože má raněnou... Po kručkách. Mě bolí koleno a tady kručník. To jo. Nebudu nic říkat o věku, jsme mladí junáci, můj spolužák Vladimír. Mladí junáci, staří dobráci. 5 minut do začátku koncertu. Nerozita stoupá, záchod je pořád přeplněný. Thank you.
ještě jednou, no? Jo. Jo, to bude ono. Má to potenciál. Můžeš makat. Dodělej to. Já se zastavím, jo?